Krabičko, krabičko. Přišla se pro mlíčko. Já nevím, jestli... No, v tom albumu bych nevím. Nemám jej. Ale ona má úplně vorosaný čumák. Tě lízne, jsi slaný. Bude... Je to žrádlo tam již. On ti chce dát pusinku. Pořádnou hubanec. Tinky linky. Jo, pak mi dala. Pěknou. Hubanec. Holky, kdybyste něco chtěli, od nás nic nebude. Ale jak mají úplně borosený ty čumáky, vidíš to? Mají no. To znamená, že mají studený. Je tam ten asi ne. Bod, to jsme si, asi ne. To jsme si probrali. Tam máme Honzíka, co se dokochal snad. A tady bejk. To jsou bejčky. Už to je bejk. Bejk má jiný zájmy. To všechno mladý bejci. A možná jsem vykastrolý, ale nevím. To kvůli bejci. Jsou mladý hrozně. Takže ještě nemají tolik hormonů. Co tady? A to už je zkušená. Pod Sonnblickem. Jsou malý ty, chce podrbát. To se bojí. Ty jo, představ si, to by bylo úplně krásné. No, tak teďko nehryzej. A teď už jsme tři, takže co bude, jako. Ten má leky, jako, takže to je prostě. Tak.